těsně. Kam by se střelil, když tam budeme muset dát? Ještě nemá rodiče. Mohl byste se mi otočit? Jako je, ale já hrozně moc, jako bude střelit. Prosím nás... Tadyhle ke slečně, kdybyste nás na chviličku jenom přes 5 rejo. Sundejte si boty. Boty jsem dál. I s položkou. Bundu ne. Ne, musíte, nám jde buty na ty akorát. Nohy jsou v pořádku? A na to sklo, prosím vás, na to sklo si stoupnete. Čelem ke zdi, no, to nebojte, to je ježišmarja. A nohy k sobě, protože máte velký tak. Dobrý večer, já jsem tady vlastně dnes jako zástupce ministerstva vnitra. Co k tomu říci? Žijeme v nelehké době, v době teroristů, fanatiků, náboženských fundamentalistů. Asi nikdo z vás, jak tady sedíte, by nechtěl být obětí takového teroristy, že? Ale jak ho poznat? Jak tomu předejít? Já nevím, jestli si vzpomenete, že když náš současný ministr vnitra vlastně vstoupil do své funkce, tak v zápětí hned na to odhalil teroristickou hrozbu proti židovské synagoze v Praze. Pamatujete? To byl šrumec, že? To byly manévry. Ano, a z toho... Já si pamatuju, byly. Ano, přesně tak. A z toho plyne jedno ponaučení. Když se to dělá dobře, vždycky nějakou teroristickou hrozbu odhalíte. Takže já mám udělit cenu v kategorii největší komerční slídil. Tentokrát porota dospěla k závěru, že si to nezaslouží žádný jedinec, ale přímo kolektiv. Takže udělila kolektivní cenu, a to zákazníkům. A zákazníkům 4 firem. Jejichž produkty a služby slouží ke špiclování partnerů, blízkých nebo zaměstnanců. Teď to raději přečtu. Jsou to zákazníci firem T-Mobile a jejich služby Kde je, Testu nevěry od firmy DNA Test, Mobil Štěnice od firmy Gold Silver a produkty firmy Odposlechy.com. Možná, že vy používáte vlastní výrobky, takže jste vlastně i svůj vlastní zákazník, takže můžete přebrat vlastně své zákazníky po to cenu. Vyhrál jsem anticenu, to je jako pravda, ale když se na to podíváme, nebo kdybychom si rozebrali, o co se vlastně jedná, tak naše společnost hlavně dělá odhalování odposlechů a děláme odhalování skrytých kamer, to je nějaká naše hlavní činnost a prakticky anticena byla teda udělená, ale byla udělená za bezpečnostní mobilní telefon, který primárně slouží k ochraně života a zdraví nějaký chráněný osoby, dejme tomu dítěte. Je pravda, že se nabízí řada možností, jak to zneužít. Tomu se nevyhneme. Dneska můžete, já to mám i na svých stránkách, když se podíváte například z praxe, tak se nevyhneme tomu, aby jsme v běžném životě prostě někdy něco nezneužili. Já neříkám my, ale ten člověk, který si koupí zařízení, které může použít v něčí prospěch, tak ho může taky použít v něčí neprospěch. Zrovna jako vy dneska, teďka se mnou natáčíte rozhovor na svou vlastní kameru, tak ji můžete za 30 minut vzít a natočit s ní někoho v šatně, jak se převléká. Tak, jedna věc je dobrá, druhá věc je špatná. Odposlechový mobil, jedna věc je dobrá, bude chránit život zdraví, druhá věc je špatná, bude šmírovat a špehovat. A ten příklad z praxe se jmenuje Anička, už tady není. A je to o dívce, která odešla jednoho dne do školy a už se nikdy nevrátila. Možná, že kdyby měla tento prostředek, který slouží jako černá skřínka, tak by její maminka, možná i policie věděli, kde skončila. Takže to je všechno. Že to někdo zneužije, to mě mrzí samozřejmě. Každého nabádáme, aby to nezneužil, aby svého partnera eventuálně upozornil, že pro jeho štěstí ho monitoruje. Takže a ten stav toho přístroje, že zrovna je člověk jako monitorovaný, to se pozná? Ne. Ne, to právě proto, aby ta chráněná osoba u sebe měla něco, co ten druhý nepozná, dejme tomu nějaký ten darebák, který ho unese, někde drží v zajetí a podobně, tak ten přístroj se tváří úplně normálně. Nepoznáte nic. V letošním roce došlo k rozšíření počtu společností nabízejících občanům testování DNA.
proč se také vzrostl zájem o tyto služby. Ročně máme několik tisíc zájemců, kteří si chtějí nechat ověřit otcovství, prohlásil Martin Pergner z oceněné firmy DNA Test pro deník Blesk. Pro časopis Instinct v říjnu zase prohlásil, laboratoř máme naštěstí vysokokapacitní, takže stíháme, jen ty telefony vyzvánějí prakticky pořád. Při propagaci DNA testů přitom navádí testování třetích osob bez jejich souhlasu. Podle poroty je odebírání vzorku dětem pro zjištění jejich DNA samo o sobě spornou záležitostí, které může přinést rozvrat rodinného prostředí a vztahu. Firma DNA test však navíc, na rozdíl od některých jiných firm, nabízí i test nevěry. A na svých webových stránkách, nebo na webových stránkách, která zřizuje, píše: genetický test odhalí mikroskopické vzorky buněk třetích osob, aniž by to záležník tušil, a přitom postup není o nic složitější než jakýkoliv jiný spotřebitelský návod. Navádí přitom potenciální klienty, aby doslova sbírali prádlo třetích osob, na něm jsou zachyceny biologické vzorky jejich partnerů či dalších osob, cigaretové nedopalky ze vzorky slin sekretářky a podobně. Třeba co mě opravdu hrozně popuzuje, je ten test nevěry toho DNA testu, který zároveň on tam poslal ten dopis, ten e-mail, ten člověk, ten šéf té firmy, kde obhajuje věrnost. A my si naopak zhodli jsme se na tom s porotou, že máme pocit, že pokud už začne jeden partner špiclovat druhýho, tak ať dopadne ten test nevěry pozitivně nebo negativně, tak ten vztah je narušený. Jestli teda to, že je někdo někomu nevěrný, jestli to je jakoby jeho věc, jestli to moje tělo patří jenom mně, nebo jestli patří tomu partnerovi, byť třeba nejsme manželé, jako, nebo i když jsme manželé. Já bych určitě neřekl, že patří. To naprosto souhlasím s tím, že nepatří. A jak říkám, jsou lidé, kteří tohle berou velmi, velmi volně, a to, že mají toho druhého člověka rádi, že ho milují, pro ně znamená, že pro ně chtějí to nejlepší. A to až dohnáno do extrému, takže pokud si ten druhý najde jiného partnera, byť na chvíli, a je mu s ním lépe, nebo chce něco zkusit, tak je to pro ně to, co tomu partnerovi přejí. Na druhou stranu většina lidí takových není a žádlivost funguje, ale určitě nesouhlasím s tím, že by to tělo bylo majetek toho druhého člověka. No tak řekněme věcí. Jako. Spíš virtuálně. Tím, že tam vzniká mezi nimi vztah, mezi nimi pouto, tak si dohadují jakési pravidla chování, fungování, ať už věřčená nebo nevěřčená. A jedno z těch obecných pravidel vztahu je, že prostě mě ten druhý člověk nebude podvádět. Tyhle ty profily to se nějak uchovává. Já jsem koukal na vašich internetových stránkách, vlastně mluvíte o těch osobních údajích, že člověk tu dává jako souhlas, že vy je budete zpracovávat, případně poskytovat firmám, které s vámi spolupracují. Vy je uchováváte i tyhle ty? Uchovávají se pouze po dobu tak, jak je to zákonně nutné. Co se týče standardně, tak zůstávají jeden rok záznamy v laboratoři, než se likvidují. Takže tam nejde o nějaké schovávání, protože nám samo o sobě ty profily k ničemu nejsou. Přivítal bych tedy teď rád konečně paní Helenu Svatošovou, zástupkyni občanského sdružení Juridicum Remedium, která předá cenu v kategorii právní norma Velkého bratra. Je to novela zákona o policii a trestního řádu, takzvaná DNA novela. A zase DNA. A byla přijatá na začátku roku 2006, ačkoliv jsme před ní varovali. Nedali na nás, novela teda přijatá a za prvé vlastně dává možnost policii prakticky komukoliv odebírat vzory DNA, a to jak v trestním řízení, tak i při běžné činnosti policie. Ten prostor je tam velice široký a problém je v tom, že tady je evidentní záměr a vůle plnit tu národní databázi DNA. Ona stála hodně peněz a
Těch chtějí tam co nejvíc vzorku, co nejvíce lidí. Takže kromě této možnosti policie, v podstatě od kohokoliv, kdo se nachomítne k trestnímu řízení, nemusí být ani obviněn, nebo kdo se nachomítne prostě policistovi do cesty v podstatě, tak dává možnost ještě jeden nástroj, aby se ta databáze plnila, a to plošný odběr od téměř všech vězní. My nepopíráme, že samozřejmě vzorek DNA má význam u nějaké násilné kriminality a podobně, ale tady se rozhodlo, že se odvede všem, kdo sedí a už tam navždycky budou. Pro většinu lidí, kteří nic neprovedli, kteří žijí normální život, to nebude mít vůbec žádné důsledky. Naopak, v mnoha případech se urychlí dopadení pachatelů a pokud prostě bude centralizovaná databáze takováhle, tak bude možné velice rychle eliminovat zbytečné náklady, které by znamenalo vyhledávání pachatelů mezi neznámými lidmi a omezit to na osoby, které se tam nějakým způsobem pravděpodobně pohybovaly. Teď se nám rozsvítil i skener publika na jedno místo, kde by měl sedět člověk, kde se před vyhodnocením papilárních linií jeho chodidla objevily zajímavé skutečnosti. Vy jste byl tý pan Miroslav Patrik. Ne. No, sken nelže, kromě jiného jsme zjistili, že máte některé papilární linie shodné s Muammarem Kaddáfí. Což je velice zajímavé a tady nám bylo ještě kromě jiného, že se o vás tvrdí, že jste ekoterorista a že zpomalujete výstavbu dále nic. Já jsem čistý. Navíc, což je asi možná vůbec nejhorší, jste organizátor soutěže Ropák roku. Vyložená pitomost. No, tak promiňte, já poprosím ochranku svojí, aby to vyřídila, protože opravdu jinak nebudeme moci bezpečně pokračovat. Ano, i nevěry lze dneska na vědeckém základě dost často zjistit a prokázat. A ne, že by naším cílem bylo snížit počet nevěr na nulu, ale rozhodně chceme, aby si tahle společnost vážila těch hodnot, které jsou v rodině, které jsou v tom, že lidi mají v sebe důvěru.